Dělejte tam. Pane bože, chlape. Vy jste jo strašně... Buďte v klidu, úplně buďte v klidu. Máte zákaz řízení? Máte, že jo? No, tak příště normálně zastavte, když to za... Tohle stojí. No jo, ale kvůli tomu se zabít, teď je to hloupost. Dobrý, klidu. Buďte někdo tady, by znal, že se vám zatočila hlava. Jo, díky.